Galerie Českotřebovského kulturního centra se během měsíce října propůjčila americkému popartu. Vernisáž výstavy hudebně doprovázel člen kapely Universal Underground Tomáš Hradil. Mě je velkou ctí, že jsme přesvědčili pana galeristu a majitele této sbírky, aby zapůjčil krom českého popartu, který jsme uvedli v naší galerii už na jaře, i americký popart, protože jeho sbírka je neuvěřitelná, myslím, i v kontextu celé České republiky. Všechny obrazy, které jsou tady a grafiky, které jsou na této výstavě, jsou z mojí sbírky, soukromí a ze sbírky mojí galerie. Na příznivce popartu čeká řada chuťovek. Tu máme Andyho Warhola, máme tu Roye Lichtensteina, máme tady Jean-Pierre Basquiata, Jean-Michel Basquiata a spoustu dalších věcí, které bychom normálně do České Třebové asi těžko scháněli. Je tady celkem 52 děl vystavených, z toho jsou tady 4 originál malby od Paula Kostabyho, newyorského autora, a zbytek jsou serigrafie a sítotisky, které jsou vydávány v limitovaných edicích a číslované. Na výstavě, která je prodejní, si každý najde to své. Za mě je to samozřejmě to, co vystavujeme z Andy Warhola, ať už to jsou Campbellovy polívky, nebo jeho další tisky, včetně třeba nádherného portrétu Michaela Jacksona. Právě ty malby od toho Paula Kostabyho, jako současného žijícího autora v New Yorku, který je vlastně pokračovatelem díla Jean-Michel Basquiata, tak to opravdu stojí za vidění. Výstava potrvá do neděle 29. října. Z kraje listopadu se v galerii kulturního centra představí dvojice autorek. Je to Míla Glozrová a Zdenka Štěpánková, které se k nám vrací po několika letech, ovšem s naprosto rozdílnou tvorbou, než kterou tady už představili. Tentokrát se můžete těšit na malby na nábytek.